Nyní si ukážeme, jak můžeme v tabulce počítat s hodnotami, které již máme uloženy. Nejprve si vypočítáme celkovou tržbu v buňce B8. Pro výpočet celkové tržby použijeme funkci suma. Funkce najdeme v panelu nástrojů a vybereme funkci suma. Nyní stačí myší označit oblast buněk, které mají být sečteny, v našem případě buňky B2 až B7. Vzorec dokončíme stisknutím klávesy Enter. Stejným způsobem můžeme vytvořit průměrnou tržbu. Jak jste si zajisté všimli, názvy funkcí jsou v anglickém jazyce a proto je potřeba se tyto názvy naučit. Průměr se anglicky řekne average. Vzorec opět dokončíme označením buněk B2 až B7. Vzorce pro výpočet můžeme také vytvářet ručně. Tvorba vzorce vždy začíná zadáním znaménka rovná se a potom výběrem buněk, s kterými se má počítat. V našem případě budeme počítat podíl lednové tržby na tržbě celkové. Jak můžete vidět, tabulka barevně vyznačuje jednotlivé buňky, abychom měli jasný přehled o tom, s kterými hodnotami počítáme. Protože chceme podíl vyjádřit v procentech, upravíme formát buňky na procenta. Při vytváření vzorců můžeme taktéž kombinovat jednotlivé buňky s funkcemi. V tomto případě vypočteme podíl únorové tržby na celkových tržbách. Po zapsání názvu funkce se objeví nápověda. Tato nápověda je jediná v českém jazyce a můžete vidět, z jakých částí se funkce suma skládá. Ostatní informace, jak vidíte v okně vpravo, jsou již v angličtině. Vybereme tedy funkci suma a opět doplníme buňky, s kterými se má počítat. Funkci dokončíme závorkou a stisknutím klávesy Enter. Opět nastavíme vyjádření v procentech. Pokud byste vámi požadovanou funkci nenašli mezi pěti základními, musíme přejít do položky další funkce. Tato položka otevře novou záložku a na této záložce najdete seznam všech funkcí, které jsou zde k dispozici. Jak už bylo zmíněno, popis jednotlivých funkcí je v angličtině, proto doporučuji si funkce, které potřebujete, vyhledat předem a jejich názvy si zapamatovat.